Tak Pája tahá kapra a vypadá to, že to bude nějaký macán. Ale ty macané. A už mě ten Pája malinko sere. Vem ten podběrák. Mrdám tě na podběrák. Ukáž ho ve vodě. Kde ho máš? Tady já. Ano. Ano. Hovno vidím. Tamhle je. Ano, pěkně ho vypojuj. A zase. Je to nějaký cejnek. Ještě blízko. Jde na hladinku. Ještě to zkouší. Nevím, tady ten dětský podběrák. No, pěkná ryba. Já ho nechci urazit, víš, já ti ho nechám. A ujel mi z toho. Ještě pokus. Jo, pěkný kapr, pěkný, už poliká, je tam milastivá. Vem si ho jo, se to utrhlo, Proti, to vočko se vytrhlo. Tak, spokojený lovec, tváří se, že to je málo, ale ono to málo rozhodně není. Ale člověče, ono... Držo.